Co lidi, dejte like odběr. Ne, my to máme na dva kanály, natáčí nás mimo. My dva. A také budeme mít 6 pokusů na to trefit tyč nebo přebno. Každý bude mít z nás teda 3, tak nebudem to okecávat a jdeme na to. Začíná. A dejte like odběr, jenom ano. Ano. Odběratelo. Já chci dát do konce. Února 30 odběratelů. Takže to tak první dá. Můžeme jít na to. A to se platí, že to počítá se to, takže jo, já mám tyč a vlastně může jít na to. Dávejte like, odběr, sypejte to tam. Tak čau. Příště se o to ještě pokusíme. Čau.